Vítáme vás u dalších Uniudálostí, kde pro vás shrneme to nejdůležitější univerzitní dění. Dnes s Magdalénou Jandovou. Jan Novák, hudební skladatel a klavírista, jehož hudba po roce 1968 zmizela z koncertních pódií. Na jeho posledních 16 let života v exilu se zaměří nová výstava Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Ta je zároveň připomínkou 55-letého výročí nesamozřejmosti svobody roku 1968. 22. března výstavu otevřela vernisáž s přednáškou a hudebními ukázkami. Příběh Jana Nováka je vlastně příběhem typického středoevropského umělce 20. století, který prošel několika diktaturami, několika složitými politickými režimy a musel jim čelit. A čelil jim s humorem a se ctí a s velkou hrdostí. Myslím si, že to je velký příklad toho, jak se člověk může chovat ve 20. století tak, aby nestratil hrdost, aby nestratil tvář. A je to zároveň zajímavý umělec, žák Bohuslava Martinů. Takže z tohoto pohledu je Jan Novák určitě zajímavou postavou a nejspíš bude čím dál zajímavější postavou, protože jak se vzdalujeme od Bohuslava Martinů, který je posledním oficiálním velkým českým skladatelem, tak budeme hledat ty další po něm. A Jan Novák je, myslím, žhavým kandidátem na takové místo. Výstava potrvá až do konca augusta v čítárni Filozofické fakulty. Doplněná bude o přednášky a besedy. Najbližšie si návštěvníci môžu 27. apríla vypočuť orchestrálnu tvorbu Nováka a o svoju osobnú skúsenosť s jeho tvorbou sa podelí aj dramaturg Filharmonie Brno Víteze Slav Nikeš. Vstup na výstavu a doprovodný program je zdarma. Masarykova univerzita spouští nový kurz farmaceutické fakulty. Lidé se na něm naučí správně používat volně prodejné léky a doplňky stravy. Kurz bude online formou 90-minutových přednášek. Veškeré podrobné informace zájemci zjistí na webu farmaceutické fakulty. V pondělí 17. dubna začal festival vizuálního umění Brno Art Week. Připravila ho již tradičně Katedra výtvarné výchovy Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity a Turistické informační centrum Brno. Na programu byly různorodé výstavy a workshopy. Letos se zaměřila pozornost především na děti a umění. Myslím, že spousta lidí začíná umění vnímat trošičku jinak. Když to vezmu z pohledu didaktiky, je spousta maminek, třeba na mateřské dovolené, které začínají vodit děti do muzeí, využívají hry, programy pro děti a tak dále, takže bych řekla, že se umění stává běžnou součástí života. Tady na hradě Špilberg v Brněnském městském muzeu si účastníci mohli vyzkoušet různé techniky, které mohou využít například jako budoucí pedagogové. Poté si lidé mohli umění užít celý týden na nejrůznějších místech Brna. Pormuny TV, Alice Holáňová a Matěj Janoušek. Masarykova univerzita varovala studenty před instalací a používáním aplikace TikTok. Sama chce jít příkladem, proto tuto platformu opouští. Podle březnové zprávy Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost je totiž TikTok bezpečnostní hrozbou. Vydali jsme se proto zjistit, jaké zkušenosti mají s touto aplikací samotní studenti. Používáte TikTok? Ne, nepoužívám. Už ne. Už nepoužívám TikTok. TikTok nepoužívám. Vím, teďka vydal zprávu i NÚKIB, i Masarykova univerzita, teď se to celkem řeší. Já se upřímně divím, že je to až teďka, ale jo, sleduju to, snažím se to sledovat a je to jeden z důvodů, proč třeba na TikTokem neuvažuju. 20. dubna oslavila Fakulta sociálních studií 25 let od svého založení. Při této příležitosti uspořádala Den fakulty. Účastníci se porozhlédli po celé fakultě, a to včetně střešních prostorů. Na programu byly také sportovní a společenské aktivity v atriu školy. Fakulta sociálních studií letos slaví 25 let. Na počest oslav se dnes koná Den fakulty. Tak se na to s námi pojďte podívat. Den fakulty začal slavnostním zahájením a vyhlášením cen děkana, Inocence Arnošta Bláhy a Iva Možného. Ocenili se vynikající studenti, nejlepší bakalářské práce i přínos v oblasti výzkumu a ve výuce a vzdělávání. Následovaly sportovní a společenské aktivity. Nechyběl turnaj v pingpongu, hra cornhole, stolní fotbálek a kolo štěstí. Soutěžilo se i v běhu do schodů. Dále na programu byly komentované prohlídky fakulty a fakultní střechy. Prvních 600 návštěvníků dostalo kupon na oběd zdarma. Nechybělo ani nealkopivo přímo ze sudu.
Jaké je vaše oblíbené místo na FSS? Je to moje kancelář, kam někteří kolegové nechodí úplně rádi, ale já jí mám rád. Asi bufet a polívka. Je to moje pracovna, protože se zavřu a můžu tam být sám sebou. Radio R. Asi střecha. Ze střechy je totiž krásný výhled a navíc je to takové tajné místo, o kterém nikdo moc neví. Já mám rád záchody ve 4. patře u schodů, páči tam je vždycky volno. Kdo je váš nejoblíbenější kolega nebo kolegyně? Pochopitelně děkan, jo? Určitě k těm hodně oblíbeným patří moje kolegyně Adéla Souralová, která tady se mnou čepuje pivo. Asi nejblíž pracovně jsme si teď s mojí zástupkyní, s Ivetou Jancovou. Kdo je tvůj oblíbený pedagog nebo pedagožka? Nedokážu jmenovat jednoho, ale řeknu paní Jancovou a paní Vaškovou Císařovou. Já mám rád Michala Tkáčika, který mám na předmět média krize demokracie. Honza Hanák. A co se vám na dně fakulty nejvíc líbí? Líbí se mi, že fakulta letos ocenila i ty, kteří nás podporují v té práci, to znamená ty, kteří pracují třeba na projektovém oddělení nebo na oddělení doktorského studia. Že je tady víc lidí, než když je normální výuka. Jídlo. Že umím zkombinovat věci, které tenhle den udělat musím, s věcmi, které bych normálně nedělal. Jídlo zdarma. Když vlastně tady společně na dlouhou dobu můžeme korzovat, vykládat si, hrát ping-pong a tak z toho mám velkou radost. Co je podle vás na dní fakulty nejlepší? No určitě to, že se spojí zaměstnanci, zaměstnankyně, studenti a studentky na jednom místě a vlastně tu fakultu využijí jinak než jako výuku a můžou se stmelit u různých aktivit. Celý program vyvrcholil vyhlášením vítězů turnaje v ping-pongu a nejrychlejších běžců a běžkyň do schodů. Promuny TV, Martin Vojtíšek a Kateřina Horská. Ceny kolejného už nezdraží a do konce roku zůstanou stejné. Oznámil to znovu zvolený rektor Martin Bareš. Důvodem jsou klesající ceny energií a konec topné sezóny. A já ještě doplním přehled našich sociálních sítí. Už nyní na nich najdete například dva nové díly ze série Muni Traveler, ve kterém naše redaktorka Lubka Závodská zpovídá studenty z Masarykovy univerzity, kteří mají zkušenost se studiem v zahraničí. O své kanadské zážitky se s námi podělil Robert Halas a do Rakouska jsme se podívali s Lindou Havránkovou. No a v následujících týdnech se můžete těšit také na nové reportáže. Farmaceutická fakulta otevřela nový studijní program pro zájemce o kosmetologii a kosmetické prostředky. Tento obor je naprosto unikátní svým obsahem a s obdobným multidisciplinárním zaměřením ho nenabízí žádná jiná vysoká škola v České republice. Jak studium vypadá a co na něj říkají první studenti, vám přiblížíme už brzy. Sledujte nás i nadále, a to jak na našem Facebooku, tak na Instagramu. Město Brno znovu podpořilo mladé vědce. K dosavadním 250 přibylo nově 25 doktorandů. 18 z nich je z Masarykovy univerzity. Program Brno PhD Talent podporuje mladé vědce už od roku 2009. Osvěžení ve formě sportu na konci semestru si nebudou dopřávat už jen kampusové fakulty a rektorát. Z akce Campus Day se nově stává Muni Day, který otevře své brány všem studentům Masarykovy univerzity. Letošním motem je sport, zábava a poznání. Akce se uskuteční 11. května v rámci rektorského volna. Dnešní události jsou u svého konce a my se s vámi loučíme. Přeji pěkný den.